Je to katolický kněz, který od 13 let vstoupil do řádu křesťanských bratří ve Spojených státech, i když jsem teda projel americké i vatikánské i nejrůznější internetové servery, tak jsem o tom řádu nenašel i sebe menší zmínku, jenom to, že existuje. A co jsem se doslechl a dočetl a dozvěděl tak jako bokem, tak je to řád, který založil nejprestižnější univerzitu světa, do které ale nemá tak nikdo přístup. A tenhle ten pán právě má vystudovanou jako člen tohoto řádu. Jak jsem říkal, vstoupil do něj ve svých 13 letech. Narodil se v roce 1940. A po 14 letech naprostého ticha, musíme se představit, 13-letý chlapec prožije 14 let meditace a naprostého ticha. Je přijat na tuto univerzitu, kterou vystuduje, a je mu dán úkol, aby se začal zaobírat a evangelizovat skrze média. Výsledkem toho procesu je několik fenomenálních filmů, z nichž první je Koenizdaci, který dneska uvidíte. Co to slovo znamená, vám řeknu po filmu, je to z mystické filozofie severoamerických indiánů Hopi. A je to takzvaná trilogie Gatsi. První díl je Koenis Gatsi, druhý je Pava Gatsi, třetí je Nakue Gatsi. O tom se trošku budu zmiňovat po tom filmu. Natočil velmi prestižní krátký dokumentární sběrný film Důkaz o zhodném vlivu televize na děti, který otřásl dneskem natolik, že začaly platit speciální programy pro děti, pro odvykací kůry a tak dál. To se k nám ještě asi trošku nedostalo. A jeho stálým spolupracovníkem a jeho dlouholetým přítelem je Philip Glass, jeden z největších a dnes nejuznávanějších asi hudebních minimalistů světových, který se sice specializuje na minimalistické opery, ale víceméně se věnuje takovým komorním věcem. Sám je to multiinstrumentalista se specializací na klávesové nástroje. Takže jejich filmy tvoří takovou, jakoby, jak to říct, takovou nerozdělitelnou hudebně obrazovou syntézu, která pracuje s několika systémy vnímání a jedním z těch nejdůležitějších je vizuální smysl pro vnímání rytmu, barvy a světlostínu a smysl pro vnímání hudebního rytmu a taktu. Tohle to dali dohromady a natočili tenhle ten první film spolu, který točili po celém světě 9 let. A na střihu se podíleli dokonce i čeští dokumentaristé. Je to takový mezinárodní projekt, který částečně financovala UNESCO. A největší podíl na tom mají nezávislí američtí filmoví režiséři v čele s Francisem Fordem Coppolou. Jinak o tom stylu toho filmu vám řeknu až potom, je to teda filmová esej, nebo filmový esej. Co to je, vám řeknu trošičku až potom, je to jakýsi jenom náznakově, je to jakýsi velice zvláštní tvar, pro který nebylo do dnešního dne úplně přesně vymyšlena žádná definice, protože ten tvar pracuje na velmi mnoha úrovních. Nejznámější samozřejmě je spojován jako s literární činností, esej jako literární dílo, a vstupuje do těch výrazových prostředků, vstupuje všechno možné, včetně filozofie, estetiky, etiky, teologie a tak dále, a skládá se velmi zvláštním způsobem volných asociací a úvah dohromady jakýsi tvar, který by měl vypovídat o nějakých zásadních problémech člověka. Takže asi tolik. Takže bychom si to mohli pustit.
i když to bylo natočeno před neuvěřitelnými 30 lety, tak je to něco pořád, co nedokážeme nějak pojmout, protože jsme oběti právě toho, o čem ten film mluví. Já jsem nevěděl, jak to začít, tu přednášku trošičku, tak jsem si vybral jednu krásnou básničku dzenového korejského mistra, která si myslím docela přesně vypovídá o tom, co je jakoby myšlenkovou podstatou toho filmu, co je za tím obrazem, na který my se díváme, co vzniká v nás při tom, když se na ten obraz díváme, i když právě takovýto systém nebo styl vyprávění něčeho je velmi subjektivní, protože v každém z nás vyvolá asi trošičku odlišnou reakci. Takže ten zenový mistr. Přišel mě sem navštívit dávný přítel. Spolu jsme se posadili do hlubin bílých mraků. Záře ve výšinách otevírá jasnou krajinu. Pěnice zpívají v zeleném stínu. Těžké je loučení, když nás spoutá karmický vztah z minulých životů. Host zdaleka se přesto má k odchodu, jen s lítostí uvolňujeme vzájemný stisk rukou a na rozcestí si ještě stále chceme něco říci. Takže to je jakoby úvod. Co to vlastně je? Já jsem si z několika asi 10 pramenů vytáhl to, co to vlastně znamená, i když je to velmi nejednotný. Ono je to nutné zařadit do té jeho Gatsby trilogie, ale i ty filmy fungují jako samostatně. Že Koyamis Gatsby je život vyvedený z rovnováhy. To je velmi volný překlad, protože v podstatě jsou to filozoficko-mystické slova, která nejdou úplně přesně, exaktně přeložit. Ale dá se to přeložit jakoby, nebo aspoň zdánlivě trošku, aby jsme se dostali do toho významu, se to dá přeložit jako šílený život. Život ve zmatku, život vyvedený z rovnováhy, život v rozkladu, stav, který volá po změně způsobu života. A ty zpěvy, co tam jsou na konci, to jsou ty mysticko-rituální filozofické zpěvy indiánů Hopi a jejich překlad tady z té angličtiny, co tam bylo, je velmi volný a jenom něco je z toho přeloženo, protože některé věci se přeložit prostě nedají. Například, vytěžíme-li ze země drahé věci, přivoláme katastrofu. Blízko dne očištění budou nebesa plná pavučin. Jednou může z nebes spadnout nádoba se žhavým popelem a vypálit zem i oceány. Je velmi zajímavé, že některé ta provolání jsou velmi podobná na prorocké knihy Izaiáše, Ezechiela, anebo z úryvku Zjevení svatého Jana z Apokalypsy. Stáří těch mystických zpěvů je neodhadnutelné. Obecně se říká, že to je zhruba 500 až 800 let staré tyto zpěvy. Že? Jak kdyby to řekli dneska. Dá se říci, že ten film je rozdělen, nebo skládá se, jeho komplex se skládá ze dvou částí a to, ta první část je, že Bůh stvořil jakousi skutečnost, kterou my nazýváme Zemí. Tato skutečnost se skládá ze 4 energií, země, vody, vzduchu a ohně. Tyto energie vlastně drží jakoby ten svět pohromadě a dávají mu jakýsi charakter. A pak přichází vrchol stvoření člověk a tuto energii se snaží z toho světa
vyčerpat pro svůj jakýsi pomíjivý prospěch. A ten pomíjivý prospěch nemá vůbec žádný cíl, vůbec žádný směr, jenom jakoby k zanikání, vůbec žádný smysl. Na konci není nic, jenom tma. A tohleto bezuzdné čerpání vlastně odděluje tu energii od té stvořené skutečnosti, protože tu energii my spotřebováváme. Ten svět se v konci své existence rozpadne, protože spadne jakási nádoba z nebes a ten svět se rozplyne v nicotě a prázdnotě. Godfrey Reggio tady dává konfrontace bych neřekl, ale do souvislostí jakoby dva smysly. Smysl stvořeného světa, který my neznáme. My si nedokážeme nějak představit nebo nějak pojmenovat, definovat, proč byl tento svět stvořen, z jakého důvodu. Určité teologické, filozofické proudy nám říkají, že proto, aby byl stvořen člověk, aby člověk se potom stal Bohem a tak dál a tak dál. Ovšem ten směr, který člověk si určil sám, je opačný. Dá se říci, že ten začátek, to stvoření, ta postupná harmonizace těch energií a toho systému, který my dneska nazýváme kosmos, je postupně ukazován takovým pomalým nabýváním toho smyslu, že od té pusté země byla nesmyčná a pustá, to máme z Genesis, pomalinku se to jakoby stává smysluplným, najednou se tam objevují ptáci, mraky, slunce, stromy, voda, lesy, že? A pak začne ta katastrofa. Celé to Reggio završuje právě v té trilogii, kdy druhý díl to nejde ani nazvat jakoby dílem, druhá část té trilogie nebo triptychu, přesně řečeno, se jmenuje Vagaci. Ze slova Gaci je vždycky končí každý ten pojem, který je složeninou z několika slov. Ty slova sami o sobě něco znamenají, ale když se spojí do jednoho výrazu, tak dávají smysl zpřesňující a konečný, který my do moderního jazyka nedokážeme to úplně přeložit. Povagaci od slova povak, což znamená čaroděj, nikoli v kouzelník, ale čaroděj. Na to, když se jich ptali těch indiánů, tak indiáni hopi to velmi přísně rozdělují, tyhle ty dvě slova. A gaci znamená život. Dohromady to je jakoby znázornění jakési entity, jakési skutečnosti, jakésiho tvora, který žije způsobem života, nebo způsobuje, že život se odehrává tak, že pohlcuje životní sílu jiných bytostí, aby sám mohl žít, tedy existuje na úkor něčeho jiného. No, což je v podstatě úplně přesná definice zla. Zlo nemůže existovat samo o sobě, protože nemá žádnou energii. A tu energii potřebuje z někoho čerpat, nebo z něčeho čerpat, aby mohlo existovat. A čím více mu daří pohlcovat ten náš svět, nebo to, co on je, má v sobě tu energii, tím je větší. Ovšem, když sám tu energii pohltí všechnu, tak se rozpadne, protože už sám nemůže existovat. A třetí teda ta triptychu, ta část na koji kaci, má dokonce to na koji se už vůbec nedá přeložit, ale má v podstatě trojí význam. Život jako vzájemné zabíjení, abych já mohl žít, zabiju tebe, a ten druhý si říká to samý, abych já mohl žít, zabiju tebe. Zabiju ve smyslu zničí, zlikviduju, vymažu, spotřebuju. Válka jako způsob života, ovšem nikoli válka jako moderní civilizační projev, ve smyslu, že jedna armáda jde proti druhé, ale válka jako stav mysli, stav ducha a stav srdce.
civilizované násilí v tom vnitřním smyslu by se to dalo chápat jako civilizace, jako program násilí. Civilizace rovná se násilí. Ale když jste neviděli to, nebudu rozebírat. Svět ve své prapůvodní podobě. Svět ve své prapůvodní podobě podléhá určitému systému harmonie, určitému systému, ve kterém existuje, proto a vždycky je harmonický. Vždycky jeho smyslem je cosi. Co nedokážeme úplně přesně zhodnotit, ale v tomto systému vůbec nehrají roli přírodní jevy. Povodně, hurikány, mluvím teďka v kontextu planety Země. Takzvané zničující erupce a tak dále, to nehraje roli. To je v rámci té harmonizace a harmonie toho světa. Ten svět nějakým způsobem funguje a nějakým způsobem dýchá a nějakým způsobem existuje. Jako součást myšlenky, jako součást slova láska, bych řekl doslova do písmene. Reggio to tady nádherně ukazuje v těch dlouhých, táhlých pohledech na tu zdánlivou poušť, která je nádherná. Pak na to dýchání toho oceánu, té vody, jako bytosti. Jo? Jak to všecko spolu zapadá. Na to dýchání těch nebes, těch mraků. Pak se do toho vlomí ten člověk. Že? Přirozený svět je přirozeně krásný. I ve své vlastní ničivé síle. Jeden filozof kdysi řekl, srážku dvou galaxií, i když je to destrukční moment nepředstavitelného rozsahu, musíme chápat jako esteticko-filozoficko-mystický ukaz, a proto je krásný. Nemůžeme ho nijak hodnotit. Nemůžeme ho hodnotit jako destrukci nebo jako zničení. Pascal kdysi řekl, že zánik hvězdných systémů, tedy apokalypsa, bude stejně nádherný jako jejich vznik. Jo, takže asi v tomhle je ta přirozenost. Že my to vždycky bereme z toho našeho pohledu, jakože přitom my jsme sami největší ničitelé. Svět se proměňuje velmi pomalu. Spustíme se na planetu Zemi, proměňuje velmi pomalu, ale trvalo. A ten průběh toho proměňování má stálý charakter ve smyslu udržení života. Aby to bylo. No, jak to už napsal Karel Čapek, udělejte něco, aby to bylo. Aby to svítilo a hrálo. Ne, aby to nebylo. Neničte. Nemá žádný smysl konat věci, které nemají žádný smysl. Proto ten Reggio tady z toho stálého, pevného a věrohodného světa začíná urychlovat ten čas, aby jsme se dobrali co nejrychlejiš na ten konec, kde by měl být ten smysl, a tam je jenom tma. Nic tam není. Jenom jakási exploze, která ničí všechno a něco někam padá, ničeho, co není ani pořádně definované. A v tom filmu je, když jste se pozorně dívali, tak byste si měli všimnout, nebo asi jste si všimli těch prázdných tváří. Těch nesmyslně, jakoby zdeformovaných uměle, jakýsima účesama, šperkama, já nevím čím vším, ty tváře, které působí jakoby z počítačových her, jsou prázdné. A do toho jde jediný moment v celém filmu, jediný kratičký moment. Zakrvácená ruka, která má jakousi infuzi, že? Která nesmyslně takhle vlaje z té postele a šikne zdravotní sestra do ruky. Že? A ten stisk, tento podání ruky. Že? To, co Michelangelo namaloval na Sixtinské kapli, že dotyk ruky, který nejseš hostej,
to ty kruky, které prostě je, ti dává ten život, jo? Tu základní pozici toho člověka k tomu, k čemu by měl ten člověk směřovat, já jsem. A nejsem tu sám. Je to někdo, kdo mě miluje. Je to někdo, koho můžu ruku stisknout a držet. To je asi, a je to jenom jeden jediný jasný. Osmivteřinový záběr. V tom je ten svět stále, v tom je ten svět pravdivý. V tom je pravdivý i člověk. Ale člověk jde bohužel trošičku jiným směrem. Nejfalešnější argument je, že to člověk dělá pro svůj prospěch. Že všecko, co činí, činí proto, aby jeho život byl pohodlnější, lepší, komfortnější a smysluplnější. A úplným opakem, protikladem, to končí. Jeho život je velmi složitý, velmi nepohodlný, naprosto nekomfortní a končí to naprosto bez jakéhokoliv smyslu. Jo. Ty urychlené záběry na konci, kdy tam zbyly jenom ty barevné šmouhy v rytmě, nic jiným, je vidět, že kam to spěje, že až se zvedne nahoru nad to naše, nad ty naše výdobytky, nad ty naše, já nevím, jak to nazvat, ráje, že ono se to podobá tištěnému spoji. Nic víc to není. A k čemu je to určeno? Jakou to má výdrž? K čemu to slouží? Ty baráky, ty sídliště panelákovy, které se tam vyhazují do vzduchu, jak můžou být starý, 20 let? Možná méně, možná trošičku víc. Ale dřívější obydlí trvaly věky. Vnímání smyslu civilizace a spění člověka, který si to sám vymyslel, sám si to definoval v sobě, jo, se strašlivě rychle zkracuje. Když si to vezmeme, tak prehistorická doba trvala zhruba 70 000 let. Nemáme to úplně přesně zjištěný, ale předpokládá se, že to bylo asi tak zhruba 70 000 let. Zhruba. Jo. Donedávna to bylo o hodně kratší, ale teďka našli, je to asi 10-15 let, našli nějaké věci, které zjistili, že to je třeba dvoudílková flétna z kosti nějakého zvířete a tak dále. Pomocí těch různých radioaktivních metod zjistili, že to je asi 50 až 70 tisíc let staré. Takže ty lidi, naši předci, o kterých my si myslíme, že to byly chlupatý opice, tak už dokázali hrát na flétnu, což je velice sofistikovaná záležitost. Že? V 70 tisíc. My jsme šíleně moderní, šíleně digitalizovaní, naprosto progresivní a tak dále, ale my se teprve teď pomalinku začínáme dozvírat sami o sobě neuvěřitelné věci. Že? Co se všechno namluvilo o skalních freskách a tak dále, prehistorických, jo, které jsou staré zhruba těch 30 až 50 tisíc let. Proč se to tam malovalo, z jakého důvodu se to tam malovalo a hlavně jak se to tam malovalo. Do dneška nevíme, jak se to tam malovalo, protože ty fresky, když se objeví nový, tak nejsou očouzený. A kdyby to tam malovali při zapáleném ohni, tak se tam zaprvé udusili za chvilku. Nebo kdyby to malovali při smolných loučích, tak by se v těch jeskyních taky za chvíli udusili, že? A hlavně by to bylo celý očazený, že? Ale to je čistý jak alabaster ty skály. A navíc se teďka začíná zjišťovat, že to nemalovali proto, pro co jsme si mysleli, že jsou to záležitosti hluboce mystické a náboženské. Ale to bych odcházel. Ono to s tím souvisí, že? Tak si vezmeme, že prehistorická doba 70 tisíc let. Pak přišla antika, ta měla zhruba takových 5-6 tisíc. Po antice naskočili Byzánc a ta etice to zkracovala na těch 300 až 400 let. Poslední velký kulturně, společensko, já nevím, jaký systém. Dá se říci, že secese to trvalo zhruba 30 let. Poslední bylo renesance a ta baroko, 250, renesance 300, gotika
300 den, to jsou všechno takové lednové vlády. A jak se to zkracuje, jo? A pak už ty, tady ty izmy naskakovaly, že které trvaly 10 let maximálně. Že? V čem žijeme dneska, žijeme, říkáme, že v postmoderní době, to jsme říkali před 50 lety, takže v postmoderní době, takže dneska žijeme v postmoderní době, jo? Nikdo neví, co to je, že všichni můžou všechno, nikdo nemůže nic a nemáme vlastně čeho se chytit, nemáme co, že tady se před 70 tisíci lety se malovaly mysticko-náboženské fresky na skály, na do jeskyně, nikdo neví proč, nikdo neví. Já vám řeknu jeden takový malinký příklad. Existuje tam nádherná dvořka, která se jmenuje Mysl v jeskyni. A oni tam přišli třeba na to, že nějakou jeskyně ve Francii studovali a tak, a nějaký si archeolog nebo paleontolog tam zůstal, všichni ostatní odešli a v tom kraji, nevím, v jakém okrsku to bylo, ale v tom kraji, kde ta jeskyně byla, kde on byl, v té jeskyni hluboko v zemi. Ne žádná, že by to byla díra pro mamuta, v tom byla jeskyně, vůbec na ní museli sopoukem jíst asi 30-40 metrů pod zem. Takže kdyby to tam malovali skutečně při tom zapáleným ohni, tak se tam během 15 minut usí. Byl výpadek elektrického proudu, takže všechno zaslo. A oni nějakým způsobem, nějakou náhodou, nevím čím, já už si to moc nepamatuju, ty věci, ale myslím si, že oni tam mluví, že prostě nějakou náhodou, hezky nebyla dost daleko od těch ubytoven, kde byli, a oni sebou neměli baterky. Neměli, prostě neměli. Jo. A teď oni potřebovali toho chlapíka dostat z té jeskyně ven. Ovšem tam byla totální tma, protože navíc byla noc, takže oni... Tak jeden z nich slezl po slepu dolů a přinesl mu dvě smolné louče a teď samozřejmě říkali, musíme ale rychle vedy, jak se tady musíme. Ta jeskyně nebyla až tak moc veliká. Tak zapálili ty louče, aby se dostali prostě nahoru. A teď, jak pohli těma loučema, tak udělali jeden z největších archeologických, paleontologických objevů světa posledních dob. Jo. Tak zjistili, že ty fresky se pohybují. Že prostě se hýbou, jak animovaný film. Tak zkusili, že se hýbou špatně, když jsou nasvětlený elektrickým proudem, to zjistili potom, že musí to být ten živý pálající oheň. A najednou zjistili, proč oni malují v těch výklenkách, jo? Proč to není na rovné ploše, ale ve výklenku. Že není vůbec pravda, že prostě namalují jednoho býka, pak tam za 20 let přijde druhý umělec a přemaluje ho druhým býkem, a pak tam přijde za 20 let třetí umělec a přemaluje ho lvem a tak dále, nebo že neuměli počítat, anebo že to, že tak jako primitivně znázorňovali, že ten bík má 20 noh, a když to loučí hýbali, tak najednou zjistili, že ty nohy se pohybují, že ten bík běží. Jo? No, do dneška si na to nepřišli, jako co to má znamenat, že, ale začínají uvažovat o tom, že opravdu ty kresby a ty malby měly úplně jiný charakter, než my si myslíme, hlavně smysl, že? Teď si to srovnejte s naší Národní galerií, jo, a nechci naše jakoukoliv galerii ve světě. Současné moderní umění, že, panenka hlavou zabodnutá dohromady písku, jo. To jsem viděl na vlastní oči v Národní galerii v Praze, v Muzeu moderního umění. A byl to se prodejní výstava. Jste si tu hromadu písku mohli koupit s tou panenkou a odvíst a stálo vás to 190 tisíc. Umělecké dílo. Nebo prošlápnutá tuba. Jo? To je takový ten bombard. A tam bylo napsáno konec času. Já jsem starobylý člověk, už jsem starý taky, takže tomu nerozumím moc. No. Takže člověk v podstatě v současnosti vytváří jakousi umělou konstrukci, to tady ten režim nádherně ukazuje. Ta umělá konstrukce ale není stabilní, ta se hroutí. Je dočasná, není na věky. Tady musíme jakoby na planetě Zemi počítat s věčností třeba, já nevím, 300-400 let.
Fresky jsou už tady 70 tisíc, takže my namalujeme, koupíme si barvy v obchodě, namalujeme olejem obraz, že, a on nám za 80 let vybledne nebo popraská, z toho plátna se sesype, protože ty barvy jsou chemické a v průběhu toho času vytvářejí sami v sobě chemický proces, který ty barvy ničí. Že. Oni ty barvy, když vnímali z květin nebo z minerálu, že namalovali to na stěnu, no nevěděli samozřejmě, nic jiného nebylo, ale taky my nic jiného nepotřebujeme. Že. Všecko podléhá zničujícímu vlivu změn, všecko se mění, nic není stabilní. Jo. Vytvoří se něco, za pár let už to není k potřebě, tak se to zničí, vytvoří se něco nového, neustále to narůstá. Mě to připomíná, já se strašně omlouvám za tenhle ten příklad, ale fakticky nic jiného mě nenapadá. Kdo z vás viděl prvního Shreka, jak jdou s oslíkem pryč hledat tu princeznu, že to tak Shrek říká tomu oslíkovi, když se ho ten přetržitě ptá, prostě jak kdo vlastně je, jo, říká, my jsme takový jako vrstvy, jako cibule, když loupeš cibuli, to pořád je vrstvy, loupeš cibuli, ten oslík říká, a na konci není nic, a no, vidíš. Takže ho totálně zmátla. Je to takový, jakoby, co je dál, a k čemu hlavně? Jako k čemu, jo? Já ještě učím na univerzitě a vím, jak se všechno digitalizuje. Největší problém této společnosti je zachovat data. Protože jestliže se udělá nějaký archiv, tak ten za pár let přestane platit a dělá se nový archiv. Jakousi organizaci v Americe, teď jsem to přepl, stálo 40 milionů dolarů přeměna archivu, protože jako zaspali nějak, nevím sice, jak se jim to mohlo stát, když tam mají ajťáky, a zaspali nějak a zjistili, že všechny archivy, všechno, co by vytvořili, všechno mají na záznamech nebo na materiálech, které nejdou použít. Oni neměli jak ty archivy přepsat, oni nemohli. Když někdo tam přišel, potřebuju tady tohle stolo, to máme tam, nebyla, tak mi to puste. Nebyla na čem. Takže ten záznam neexistuje vlastně. Tak si museli, laboratoř nějaká NASA jim musela podle starých prostě nějakých dokumentů vyrobit to záznamové zařízení, to přehrávací zařízení. Stalo to šílený prachy. A teď zjistili, že to nejde digitalizovat. Tak se vytvořilo další neuvěřitelně drahé zařízení, které to převádělo strašně složitě do digitální polohy, a pak to digitalizovali všechno, stále to 40 milionů dolarů. Takže tisíc let starý knihy mám, furt fungují, furt jsou. Nejlepší na tom byli Sumeři, ty měli klínové písmo, a pokud ho tepali do šutru, tak bylo teplepali do hliněných, že tam stačí malý dvodů, jako oni, že už oni měli problém se záznamovým zařízením. Ta umělá konstrukce jakoby odverifikovávala ten svět, no. Odnímala z něj tu pravdu, tu věrohodnost. Celá ta umělá konstrukce najednou způsobí, to je právě v tom posledním dílu, v tom na Kuekaci, v té poslední části té trilogie, že všechno mizí, nenávratně. Náš životní záznam zmizí. Jako přestaneme v knize života existovat, protože jsme se sami vymazali. Ona, ta konstrukce umělá, je lež. A lež v podstatě neexistuje, protože je uměle vytvořena virtuální realita. A ta virtuální realita se rozpadne v okamžiku, kdy do ní vstoupí ta pravda. A tady ten Reggio proti sobě staví tu virtuálně postavenou realitu, což je náš současný svět, a tu pravdu, což je ten vesmír, země, ta voda, vzduch, oheň, který pohltí nakonec úplně všechno. Tím pádem člověk jakoby sám v sobě a sám sebe přesvažuje i všechno, co kolem něj existuje a v čem on existuje, jakýsi matrix. To je, dá se říct, jakýsi lživý obraz světa, který neexistuje.
My jsme si zkonstruovali svět, který neexistuje, ve kterém se my pohybujeme jako neexistující bytosti. V tom druhém dílu, té druhé části té trilogie, v tom pomagaci, to Reggio znázorňuje posledním záběrem, který je naprosto otřesný, kdy vidíme hladinu řeky, na které se pohybují odrazné stíny lidí. Jenom ty stíny, ty lidi tam nejsou, jenom ty stíny na hladině té řeky. A ty stíny odplaví ta řeka, ta voda. A pak už je ta voda jenom čistá. A je tam jenom slunce, země, voda a vzduch, nic víc. Lidé už přestali existovat. Protože ten matrix zničí svět člověka, ale i sebe sama. Ta energie už nebude, že není odkud čerpat. Protože sám ji nevytvářím, sám v sobě nemám, že? Tak se zhroutím sám do sebe, jako černá díra. Jo? A ten výbuch rakety na konci, to je už jen ten obraz toho hrůzného slu, to vyjádření té apokalyptické vize toho, že jednou to na nás všechno spadne a budeme volat po Kristu, že kdej si a zachraň nás a schovej nás před padajícími skály. A nebude úplně, bude úplně jedno, kdo jsme. Protože ve své podstatě, jo, jestli jsme prezidenti světa, nebo ten žebrák, který tam měl pár centů v týhle níže, tak to bude úplně jedno. Především jsme lidé, to je ta podstata. Ale jsme už lidé, ještě lidé. V jednom eseji, to je věc, která je ten žánr toho filmu, evropský mistr, no to my máme špičkový esej s tím pochodem, když se trošičku jako odstoupím od toho filmu, tak jeden z největších filmových esejistů 80. 90. let a 10. let 21. století, klasik světové kinematografie, jeden z tvůrců francouzské nevazeně, žádný Godard. Vytáhl starou židovskou legendu, která praví, že můj praděd, když něco potřeboval, to neberte doslova, jo, to praděd, jo, to všechny ty sámky znamená kdysi. Jo. Můj praděd, když něco potřeboval, tak šel do lesa, tam založil oheň, vzdal Bohu dík, pomodlil se a on se to stalo. Můj děd, když něco potřeboval, šel do lesa, našel to místo, zapálil oheň, modlitbu už zapomněl, ale ono se to stalo. Můj otec, když něco potřeboval, šel do lesa, zapálil oheň, ale už všechno ostatní zapomněl a ono se to stalo. Já, když něco potřebuji, tenhle se nenajdu, protože žádný není. Tu cestu neznám, protože jsem není zapomněl a rozdělávat ani nevím. O modlitbě ani nemluvím, ale protože si na to pamatuju, tak se dostane. Další generace bude, že už si ani nepamatujeme, že tenhle ten příběh existuje. A to je ta cesta do toho šíleného prázdna, do té nicoty, do toho kde není ani čas, ani prostor, kde není nic, je prázdný. Tak asi to je, no, jsme se toho trošičku dotkli, ale abych vám moc jako to, protože o tom by se dalo mluvit hodně dlouho. Je to vlastně to, co podstata uměleckého díla má v sobě vždycky obsahovat, vždycky. Vždycky základní filozoficko-mystická otázka člověka, která byla položena, dejme tomu, před těmi 70 tisíci lety, možná dřív ještě. Kdo jsem, odkud přicházím, kam jdu? Kdo jsem, nevím, odkud přicházím, to vůbec nevím, kam jdu, to je myšlová funkce. Takže asi to když jestli máte nějaké dotazy, jestli máte, chcete sami něco ze sebe říct,